Dámy a pánové, naším dalším hostem je Martin Kratochvíl. Kratochvíl známý jazzman, ale taky podnikatel, ale taky cestovatel. Ten pozdrav je nějaký asijský? No, stokvěc, celý jako Asie. Ahoj, ale asijský. No, to je děkuju a ahoj a naschledanou. Měj se krásně, všecko. Všecko dobré. Namaste. No, ale já jsem koukal, byste tomu zcela propad, že Himalaje, to je vaše. Kromě toho teda, že vlastně celý život děláte muziku, a hlavně jazzovou, ale i scénickou. Do toho jste měl podnikatelské aktivity, měl jste Bonton, to byl takový intermezzo, no. Už skončilo. Jo, no, už no jo, vlastně to už se prodalo všechno. No a teď zůstalo teda to cestování. No. A teď zase si znovu občas zahrajete. No, tak to je to, ta kreativní práce je vždycky to nejpěknější. Nejpěknější. No. A vy jsem koukal, že si to točíte, i ty Himalaje, dokumenty, jak tam jezdíte, ale ono to tam je dost jako o život, ne? No teď zrovna si ho tam klepe, dneska novej otřes, 7,2 Richtera, takže není to žádná legrace. Ale vy jinak máte něco z Nepálu, myslím, tady máme něco, že? Tady máme nějaký filmíčky možná, že, no ježišmarja, to jsem dokonce já. No, to jste vy? A to je taky z Nepálu tohle? To je z indického Himalaje, no z Himalaje. A jak vy to poznáte? No tak já už si to tak, tohle to je třeba taky z Indie, tohle. Jo, ale vy jste tam byl kolikrát? No, já jsem tam, letos tam jedu po 44. Po 44. No. Já už jsem tam skoro doma. A jak jste tam dlouho, když tam jste? Tak většinou jsem tam. To je nějaká přípustná? To je kámoška, asi tak stejně stará, jo. Jako já nebo jako ne, vy? Jako já. To je z Jižní Ameriky, to oni to trošku pomíchali, ty fotky. Jo. No ale vy jste si jezdil, kde jsi, ale tam. Ty Himalaje, to vás Himalaje jako přesně tak, jako já jezdím všude, ale jenom proto, abych si uvědomil, že v Nepálu nebo v Himalaji obecně, že je jako nejlepší, protože já myslím, že jsem byl v minulém životě nějaký asi láma nebo co, nevím, nosič nebo nevím. A že k tomu mám takovou zvláštní jako afinitu a vztah, jako, že se mi tam myslí. Ale přitom je to tam opravdu dost nebezpečný, kol ty vejšky, že jo? Jo, ale tak, no, to jo, tak já tam nedělám žádný akrobatický lezení, teda taky jsem se pokusil o 8000, ale víceméně mám rád takový ty expediční cesty, kde... Čili by si vezmete nějaký šerpy, ať vám to vytáhne nahoru? Někdy i zvířata. Knihy, zvířata. No, či vy sedíte na voslíku, jedete? No to ne. A když je 8000, tak stůj. Tam do těch výšek už právě tady. Zvířata jsou chytrý, že už tam nechodějí tak vysoko. No. Už jenom ty blázniví lidi. A taky jste lítal s letadlem? Jo, to taky, no. To je teďka rozbitý, takže v momentě nelítá, ale... Jak rozbitý? Jste spadnul někde? Ne, někdo jiný si to půjčil a trošku mi to nabouralo. Naboural? No, tak abych to řekl přesně, někde škrtnul s tím okřídlo o nějaký požární vůz v Německu a tak prostě se to... Prosím vás, mě to fascinuje, když taky někdo lítá. No. Jo. Ale vždycky... Mě taky. Jo. Mm. Já vždycky, když se to odlepí, jo, tak si říkám, a teď jsme do těm ptákům znova nandali, jo, prostě. To já si vůbec tohle neříkám. Ale... Já vždycky se to odlepí, si říkám, teď, aby jsme zase přistáli. No. Mě to fascinuje, každý ten start je prostě svým způsobem jako vzrušující věcí. Jako no to je. V tom velkým letadle to tak necítíte, jo. Ale cítím to pěkně. A když to jako máte v rukou, tak je to jako... Ne, tak je to možná, protože to nemám v rukou, tak já jsem nervózní. To rozumím, tomu rozumím. No. Co tam je? Dneska už si říkám, dneska už se dívám na pilota a zdá se mi depresivní z dálky. Když je nervózní. Je. Ne, potom, co spadli v tom Německu, s tím německým, tak vždycky si říkám, tenhle vypadá, že je v depresi. A nejradši bych za něm se šel zeptat, jak se mu vede a jak se cítí. A takový, abych se ujistil, že je ready, ale... Já vždycky těm, co se takhle staré jako vy, vždycky jim říkám, pořád je to lítání těma malejma letadlama je 200x bezpečnější, než jezdit na dálnici nebo autem jezdit. Ano, to je pravda. A asi 5000x, teď mi nechytejte za slovo, bezpečnější, než lítat těm velkýma letadlama. Že to je furt jako naprosto bezpečná záležitost. Protože vždycky, když spadne nějaká paní máma, že jo, když si špatně nařídí veškoměr, tak je z toho headline v novinách, že jo. A ty malí se vám zdají bezpečnější, než ty velký? Nejsou tak, ale jsou pořád bezpečnější, než jezdí autem.
200 no, krát. No, to jo. No a měl jste tam nějaký nerváky taky? Jo, byli, no, tak to jsou hruzostrašné historky, které teda ani nebudu říkat, protože oni za to občas berou ty pilotní průkazy, když se to řekne. Jo, to se nesmí. To se nesmí. Já viděl, že oni něco tají. No. Oni tě mají... No. Vy to nechcete slyšet, že ne? Já letím zajtra, ne. Zítra letíte. Ale vy letíte velkým. No to je jedno, stáčím, to je jedno, letí to prostě. No já to taky, nejste rozlítaná, co? Poslední době nějak se mi to celé zvrtlo. Tak zvrtlo, já jsem to malá rada už teď tak jako nějaké zvláštné paranoje nastoupily. A už... Ale v Americe, kde lítá kdekdo, jo? Tak tam to je jako na běžným... Je to každodenní záležitost, že ty letadla padají, ty malý, protože se tam lítá na koupič, jo. Říkejte nám to tady tak rutině. No, lítá. Tam to padá prostě, no. No, tak protože to je běžná věc, že hodně těch letadel je tam nepoměrně víc a nepoměrně obyčejnější lidi to mají v ruce, že jo, není jich tak málo jako u nás, takže lítají nakoupit z ranče prostě, tak se to stane a nikdo o to nepíše. A tady spadne sportovní letadlo, někde zrovna včera si někdo tam... Zase něco. No, někdo se vrátil. A jsou toho hnedka plný noviny, jakože to je hrůza, teďka lidi se bojí, říkají, to je ten blázen, co lítá, no. Není to tak, ne, blázen, statistika... Ne, blázen, mně se to líbí, já to obdivuju. Je to krásný. Jako. A obdivuju letadlo taky, jako přístroj. Je to lepší než sex, já říkám. Je to krásný. To na... To jste měl smůlu se sexem, teda. Jsem vám dobře nahrál. No, ale vy teď... Jednak máte výročí, že jo, s Jazz Quintetem, nebo Jazz Quintet, máte 50 let, nebo no, to je teda pěkný. Akustická kapela, a pak máte tuhle druhou kapelu, to je jazzový trio. No. Na ní je zajímavý, že vlastně celou dobu tam máte spoluhráče Tonyho Ackermana a Imrana Musuzangiho. Tak je to. To bychom pány měli pozvat, tak když se jmenuje. Tony Ackerman, Imran Musuzangi. Se jmenovat mě teďko, vy taky. Janovi se uklidněte, zbližovala jste se se mnou a ne tamhle. Chápe. S pánama. Ale to vaše trio je krásný taky v tom, že on je to takový multikulturní vzorek, který by se mohl dávat za příklad, že to jde. Správně. I když všichni říkají, že to nejde. Že jo. Ale kdybychom to tak probrali, tak vy tam reprezentujete domácí umírněný křesťanství. Domácí západního typu křesťanství. Tony? Tak já jsem ze San Francisca, spojených, i když tady bydlím už víc než 30 let, tak reprezentuju americký židovský buddhismus. Americký židovský buddhismus. A já jsem tady od roku 60, takže 55 let. Od mých dvou let. Co tady skoro díl než já? No. Jsem Pražáka. Já vím. No, tak. A reprezentuju Malý Orient v Praze. Ale Malý Orient znamená co? No, že máma je z Iránu, táta z Iráku byl a byl tady na ambasádě a my jsme žili v takový, řekl bych, dost velký komunitě s Araby, Peršany a tak dál. Do dneška komunikujeme a zároveň jsem měl takový ty vlivy český, pražský, ano, no, prostě bude. Normální klasický Pražák. Klasický Pražák. A k tomu jsem se styděl tenkrát mluvit arabsky a persky. Jakože to je něco divného. Že to je... Takový, no. No a dneska jsem rád. Dneska jsem rád. Ne, ale to myslím, že to trio je v tomhle jako vynikající vzorek toho, že jde ledacos a dobře. A vás spojil ten jazz? Hudba je jedna. Jo? Hudba je nad tím. Hudba je nad tím. No. A v tomhle triu vy děláte jak dlouho? No, my jsme začali s Martinem v roku 85, tak to je 30 let. 30 let. A Musa byl s námi jenom 28 let, tak já mu říkám nováček. Nováček. Pažan. Jenom se... A vy jste byl iniciátor?
No, já už jsem předtím hrál, to jazz club má trošku další historii. To má no, ne, 50 let. Že jste si pány našel, tak no, tak kolegy. To nemá hezky zpracovanou historiku, jak jsme se potkali. Ta historie je příliš dlouhá na televizi. Kámo, oni to nastříhnou, nebo nebo? Jo, my to stříhneme. Tak, tak je celá. Ale neumím mluvit krátce, ale zkusím to. Zkus to. Tak, já jsem znal Martina už od roku 71. Jsem byl tady jako za budoucí ženu tady v Praze a jsem slyšel, že je velmi dobrá kapela, jediná kapela jazz rocková za železnou oponu a hrají v Redutě. A ano. Jsem tam šel, hráli bezvadně a pamatuju skoro každou notu a jsem se známil s Martinem. Mnoho let upadlo, uběhlo. A v 85. jsem se ocitl tady na studijní program. Martin mi pozval do programu, kde dělal v Malostranské besedě, jenom dělat přednášku o moje hudbě. Jsem vzal sebou kytaru a jsem řekl tomu obosenstvu, jsem řekl, ukážu vám, že blues je mezinárodní jazyk. Jsem zval Martina k pianu, jsem řekl, Ted, hrajeme blues v G, jo, v G, ready? Nikdy jsme nehráli spolu. Nehráli spolu, předtím. A one, two, three. A to jelo a od té doby hrajeme. Stejně jak s manželkou jsme spolu z první den, co jsme potkali s Martinem, takový věrný manželství, 30 let. Počkejte. Manželku to blues nehraje, prostě vám to vydrželo. Mně se nelíbí to slovo jazz. To slovo protože jazz. Když říkáš jazz, lidi mají vždycky určitý představu, že jsou dlouhý a komplikovaný solo a něco americký. Ale my hrajeme improvizovanou hudbu, který má vlivy z celého světa. Jak jste mu říkal? No jedno jsme řekli, že to je lidová hudba 21. století. Lidová hudba 21. století. No, tak jestli vám to nebude vadit, panové, abych vás poprosil o ukázku, ale protože mi to dáme jako podkres, tak dovolíte, abych se s váma ještě rozloučil. Tady Martin Kratochvíl, Tony Ackerman, Imran Musa Zangi. Jazzové trio. Teď, pánové, prosím. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek. A mějte se krásně a teď si poslechněte jazzové trio.
Radio.